A jsme konečně tady. Slyšeli jste? Řekla tady, ale neřekla kde. Já bych totiž ráda, aby diváci sami uhodli, kdeže to vlastně jsme. Jeli jsme hodinu a půl a ocitáme se v tomto místě naší překrásné vlasti. A až si budete úplně jisti, že znáte jméno města, které by mělo být napsáno tam na té ceduli, napište nám je do televize. Nic neprozradíme, ale hodně napovíme. V tomto kraji má chatu doktor Cvach a svatopluk Kuřátko. Počkejte, radši začneme tak, jak jsme si to připravovali po cestě z Prahy. Tak tedy, kdo v těchto místech nikdy nebyl, přesto určitě zná tenhle krásný kraj. Má bohatou historii i současnost, kam oko dohlédne samý rybník, les, pole, ale taky zámky jsou tu, hrady a typické roubené chaloupky. A těch rodáků, kteří to někam dotáhli, však sebou také nesu literaturu těch básníků a spisovatelů. A abychom se tady procházeli příjemně, připravili jsme pro vás i písničky. Tady je první z nich. Já znám ten den, je 13. pátek, horoskop mám tak akorát. Já znám ten den, asi dnes není svátek, když pročítám seznam svých ztrát. Já znám ten den a to, na co si sázel, pak prohráváš čím dál tím víc. Já znám ten den, kdyby v kostky si házel, nevyhrál bys už vůbec nic. Ukaž, že jsi správný muž, který ještě má dost sil. Co ti brání už, abys dosáhl svůj cíl? Já vím, že není lehké vstát a zastát jít. To chce jen vůli pevnou mít. Já vím, že není lehké vstát a zastát jít. To chce jen vůli pevnou mít. Já znám ten den, kdy je všechno jen svízel a smůlu máš, tak láteříš. Já znám ten den, nevdě zase si sklízel a přátelům už nevěříš. Ukaž, že jsi správný muž, který ještě má dost sil. Co ti brání už, abys dosáhl svůj cíl? Já vím, že není lehké vstát a zastát jít. To chce jen vůli pevnou mít. Já vím, že není lehké vstát a zastát jít. To chce jen vůli pevnou mít. Jméno městečka, které máte uhodnout, má podobných rázovitých stavení víc. My tady ovšem nejsme náhodou. No to tedy ne. Takhle, jak my tu sedíme na lavičce dneska, tak tu vysedávají mladí lidé ze všech koutů naší republiky. Vysedávají tady v létě často až dlouho do noci, recitují verše, povídají si o krásách českého jazyka. Někdy taky o tom, že se mají rádi. No to taky, ale to odbíháme od tématu. Pojďte se podívat dovnitř. Thank you.
Tento dům byl renovován, je z roku 1811 a narodil se tu básník Václav Scholz. Dneska je tady galerie. No a teď já mohu uplatnit literaturu, kterou jsem přinesl, příkladně básně Scholzovi, prosím, tady Prvosenky, Dědovi vrásky. Ovšem to nejsou básně jenom milostné, to jsou básně vlastenecké a sociální. A to už je zdejší náměstí. S pozoruhodnou radnicí, která byla postavena v roce 1686 a bylo v ní slavné divadlo zdejších ochotníků. Nedaleko odtud je pamětní deska dalšího slavného rodáka. Josef Ladislav Turnovský, herec, novinář a překladatel. Možná, že zrovna tady napsal literárně historické práce o Františku Rubešovi a Josefu Kajetánu Tylovi. No a různé vzpomínky ze života hereckého nebo paměti starého vlastence. Nevěříte? Tady je mám. Vidím. Tak už víte, kde jsme? Nebo to ještě nevíte? Tak si zatím dáme ještě jednu písničku. Tvoje škoda, nedáš si říct, kolem jen chodíš, máš svůj rub i líc. Zkoušíš mě zmást, jako voda uplynul den, v rozpacích svých se topíš jen. Nad čím tady přemýšlíte? Ale tak mě napadá, jestli tím, co tady čtu, hadače příliš nezmateme. To jsem sám nevěděl, že i ten Karel Václav Rais... Vás teď mrzí, že jste nevzal sebou jeho zapadlé vlastence. No ale přece dobře víte, že Karel Václav Rais, představitel kritického realismu ve venkovské próze, psal o Podkrkonoší. A my přece jsme v Podkrkonoší. Jsme ve východočeském kraji. To já vím, jen si to oni vědí. Já vás teď v písničce pozvu na hrad, který je odtud, co by kamenem dohodil. Věčně prázdné kapsy mají, s hlavou stále v oblacích. Jen po svých tajných cestách bloudí. Velké plány kluci znají, tak se učí žít. A často neví, kudy dál. Thank you.
každý zkusí poznat pády i karů. Věřte, jak málo nás to bolí. Možná, že nám právě sluší rytmus horkých snů na místo zázraků mít boule od mraku. Je to tak nádherné hledání, úspěchy bláznivé padání. Je to tak nádherné hledání, tím víc stola nám mávají ti, co už létat neznají. Proč se bát, proč to vzát, proč ne dál se z mraky brát? Je to tak nádherné hledání, úspěchy bláznivé padání. Je to tak nádherné hledání. Všechno, jak má být, navždy tak posedlí, tím, že v nás křídla tlí. Je to tak nádherné hledání, úspěchy bláznivé padání. Je to tak nádherné hledání, tím víc. Je to tak nádherné hledání, úspěchy bláznivé padání. Teď už víte? Nebo vám máme ještě pomáhat? Dobře. Tak tedy, já vám prozradím, že ta předešlá písnička byla natočena ve zříceninách hradu, který byl částečně vytesán v pískovcových skalách. A že to místo bylo osídleno ve slovanské době hradištní. A ten hrad, že jeho jméno zní Valečov, a zadržel za Jiřího z Poděbrad křižáky. Zatímco nás zase zadrželo rekreační místo při hrazi. Nenadlouho, ale stálo to za to. Ten Valečov je asi takhle. A tam to jsou trosky. Ano, trosky. Světově proslulá památka. Dneska už zřícenina, ovšem v době svého vzniku, to znamená v druhé polovině 14. století, to byl technický zázrak. Teď už tam zbyly jen dvě věže na Čedičové vyvřelině. Jedna se jmenuje Pana, druhá Baba. Která, to je vlastně hádanka pro vás. Znáš, já vím, studí nás čím.
Nalézá se v kaňonu potoka Kledice, založen byl v roce 1346 Benešem z Wartemberka. První úpravy byly provedeny začátkem 16. století a opravy se provádějí prakticky dodnes. Po 30leté válce přešel do rukou Černínu z Chudenic. A než se půjdeme podívat dovnitř, stojí za zmínku, že v současné době je na hradě umístěna pobočka Národní galerie s expozicí pozdně gotického umění. A když budete mít štěstí a přijdete v pravou chvíli, uslyšíte tu i dobovou hudbu v podání našich nejlepších solistů. Ale teď je tam slyšet něco jiného. Na náměstí ruští koně z kašny pily. To hezky říkáte, ale taky zapomínáte, protože vypadlo vám tam, pokud vím, jedno slovíčko. Ne? No ovšem, to bych prozradil hádanku. Ve Velešifráni Šrámka je jméno městečka, ve kterém dnes máme dostaveníčko. To je vlastně pravda. My jsme vám tady spolu nebo v písničkách už ukázali spoustu míst, která se objevují ve verších zdejšího rodáka. Třeba Roubenka. To je Studánka, nebo Plakánek, lesy a louky. Také bychom neměli zapomínat na rodný dům Frání Šrámka. Chtěli jsme tam původně žít ze začátku, ale pak jsme to nechali ke konci, protože rodné město autora Měsíce nad řekou, Splavu a léta, to jistě každý poznal. Nic jsme to skoro prozradili. Radši si zaspívejte. Šumaři, když promoklí, se ptali, kudy dál. Děda si už do deště svý boty obouval. Posvícení maso
přišel čas. Potom v suchým úvoze houslma překrytej, děda hvězdám naslouchal, spal jak zabitej. Jsme v místech, jimž se říká Český ráj. Byli jsme v rodném kraji básníků, malířů, hudebníků a spisovatelů. V místech, která překvapují bohatstvím historických památek i činorodé současnosti. Pokud už znáte jméno městečka, které jsme dneska navštívili, napište nám jej na tuto adresu. Československá televize, hlavní redakce zábavných pořadů, Jindřišská 16, 11150, Praha 1. Těšíme se na vaše odpovědi. Naschledanou. Naschledanou.